Všechny názory a pohledy jsou vymyšlené, v pořadu padají geniální slova, takže by se na něj měl každý dívat. A jeď! Takže dobrý den, dámy a pánové, jsme tady u reakce. Tady jsem Kajlo, ahoj. Čau. Ráno, tady a, vedle mě. Sorry, já jsem si představil, že mě. Vždycky představu první tebe já a ty řekneš sebe zase. Tak čau. Tak jsme tady zas. U reakce, překvapivě. A... Mojmu v dres je podepsaný, to jsme neřekli ani v první reakci. Děkuji Mojmo. Díky Mojmo, třeba to jedno, snad to spíš. Ne, to je vtip. Snad ten reál. To zdědím děti našich dětí. Jasně, to už navždy zůstane v našem rodu. Supamo. On když to podepisoval, tak já mu říkám, Mojmo, tak doufám, že si ti v kariéře bude dařit. Bohužel není na prodej, možná bude nikdy. Ale ne, moc děkuji, můj mohl jsi srdcař. Yes. Možná někdy na podcastu, potom pak po kariéře, ať můžeme pokecat o něčem aspoň pikantním. Tak. No, a proč jsme tady? Máme tu reakci na track, na remix od track, se vlastně jmenuje Luca Brasi, Netancuj, a je to vlastně remix s Ninou Janovou. Netancuj hou, ne? Ale to se jmenuje, ten remix se jmenuje Netancuj hou. Mm-hmm. Takže ten remix Netancuj hou. Netancuj hou. Nejsi no, Nina Jano. Co jsme řekli jako Luca Brasimu a k tomu Pilsimu albu. Jo, oni mají společný. Mají společný albu, no. Jo, vlastně. Vojna, ale to Vojna. Už, jo, to už jsem úplně... Jako to hodně, ale, jako to hodně vystřelilo. To má jako randály, to mi ten, není stres, myslím s tím separem. A kámo to... Já jsem to zase tak neposlouchal, no, ale jakože vím, úplně jsem už zapomněl, že vlastně toto, já jsem si to tím myslel, že se budeme bavit víc o tom projektu X. Ne, projektu X. Jo, Getoven. Getoven, no, to jsem si myslel, že to no, je totiž z toho, že? To je z toho, no, Netancuj z Getovena. No, jako Luca Brasi podle mě teďka si jako stoupl docela sám, jako i bez Milion Plus, nebo to tak? To s tím Pilsim teďka, jako to a ten v rap? A ten v rap ještě hodně ukázal, no. Jako, že už ten, to, už to úplně a jako, já musím říct, že potom v rapu, že jako stoupil mi už je to jako absolutně jako samostatná jednotka, no. Silná. Jako dá se říct, jako už se dá do těch předních slovenských rapperů jako započítat třeba do těch, nevím, top 5, jo, 10. Jako dlouhou dobu se zhobral tak, jako, no, že, jako, no, že, takový, je prostě, že je přifařený k tomu Milion Plus a že může být rád, že tam je. No, no. A že prostě jakoby... Jo, to řekl, neměl jako nic velkého prostě, že... Viděl jsem o něm prostě, že je dobrý, jakože měl to rád. Jo, byl jsem si jako vždycky v pohodě, ale, jako teďka, ale jako úplně jsem ho nějak extra nezbožňoval, nebyl mi úplně sympatický vždycky, ale potom v rapu mě baví jak jakože ten v rap mě fakt nadchl, přišlo mi, jak kdybys ho víc poznal, jak kdybys pochopil víc jeho humor a nějak jsem ho víc nacítil a podle mě mu to pomohlo a myslím si, že takhle mluví i víc lidí, že to fakt vidělo hodně lidí, takže tohle mu fakt jako zvýšilo podle mě PR. To asi ono. No a to album Getoven, jako já jsem k tomu trošku skeptický, ale prej jakože hodně dobrý. Já jsem to moc neposlouchal, teda musím říct. Mě říkal Hory, jakože když to poslouchal, že ty vole, to si poslouchal. Já jsem totiž jako měl takovou představu, že říkám, no Luca Brasi, jakože to přišlo, že já jsem poslouchal tři tracky a přišlo mi to takový podobný. Ale vlastně pak jako... Tak ono to musí dát čas. No, musíš to proposlouchat. To je těžký v téhle době. No, musíš to proposlouchat prostě a toto je zrovna právě ono. Tam jsou taky dobrý hlášky, nejsi Nina Janová. No. Prostě jako napřímo takhle, to je top. A Nina Janová je kdo? To je slovenská influencerka? Ona má nějaký tanečnice. OnlyFans nebo něco? Tanečnice. Jo. Tančí na show. Prostě se má rapera má tak a teďka už je prostě asi influencerka prostě z toho, co to dělala kariéru prostě na TikToku, že jo, že aha. Prostě mluví jak, jako prostě sprostě nadává, prostě mluví prostě o životě a tak. Nice. Otevřená všemu. Tak to je hustý. A, no a co k Pilsimu, no. Mně přijde, že Pilsi je každý rok, já si pamatuju, že jo, jak vyšlo to album, jak byl v tom saku, že jo. Pamatuji si ten cover, jak byl prostě v tom obleku, jak James Bond. To no, nevím, to byla ta o té lásce, ne? No, to už bylo až potom, to byl ten Lucky, to bylo až potom to album, to bylo myslím dvojtečka a... The baby. No, a mě říte, že každý album je úplně jiný stádium toho Pilsiho, že? Že jo, je úplně každý úplně jiný. Jo, to je pravda. Hodně mění. Myslím si, že třeba Separem přijde furt jako stejný, jako, že jo. A Pilsim je už teďka úplně trepo. Každý album je trošku jako no. Jinak stylizovaný, no. Úplně jinak zaměřený. Jedno je to tvrdý, jedno je to zamilovaný. Jakože jo, no.
to je pravda. Už teďka je takový starý pivci, kdy to bylo kdysi, že jo, za ten za comeback gangu, ty kokosek tam nakládal, že jo, se Sepanem. Takže teďka se k tomu trošku vrátil se podle mě, no. Asi jo, no. Já jsem Pilsiho nikdy moc nezbožňoval. No. Jakože mě, jako Pilsi mi nevadí, jakože za mě asi v pohodě člověk, docela se mi líbil podcast, už ne. Ale hudba... Mě to mě bavil dřív, no, v tom Kabengegu, ale jako poslední ty, nevím, dvě, tři alba, co jako vydal, tak to jako vůbec, co se mě jako vůbec jako... No tak to mě paradoxně, to bylo něco s Láskou Lukáš. No, no, no. To bylo to, jo, teď jsem se na to vzpomněl. Tak to mě právě, tam jsem něco si mojí hodil do nějakého sex playlistu. Jo, takže to tam asi hodí, no, asi něco takového. Ale jo, jako neposlouchám, jakože takhle. Ale teďka je to o Lukovi, o Ghetto Maradonovi. Ghetto Maradona, takže jdeme na to. MJ, bo jsem narodený pre jediné vin, vin, vin. Keď jsme v klube, vidíš dým, dým, dým. Marihuana je jo na to lin, lin, lin. Ty si jej iba rozmaznaný piča, šin. Netancuj ho, nejsi Nina Janová. Pamätám na časy, keď som málo mal. Mně se to ze startu moc nelíbilo, ale pochopil jsem, jakou atmosféru ten song má. A takže to je a i tím TikTokem, prostě to co hraje na TikToku jako ten track. No. Ale jakože to je fakt dobrý track, jakože. Jo, jo, pamatuju na časy, kdy jsem málo mal. Prostě je to tam říkal PP. Je to takový nemotorný a že je to prostě dobrý, no. Váď, máš tam do hodiny kilo, stačí zavolat, kde to povím. To bude tak, když pičuka lachťa může ujebať. Nemilujem ju, no do huby jej plujem. Rád už to narysuj, potrebujem tankovať. Hej, chlapci maj co jebať, ženy zase pojebať. Jej veľa jak omerov. No, tak je tam ještě šivý, no. To jsem ani nevěděl. Jo, a tam ještě někdo, myslím. Asi jo, asi to myslím, jaký... že jsou tam 300 ninou. Mega freestyle, mega remix. No, tam někdo ještě, myslím, byl. Plujem, rád už to narysuj, potrebujem tankovať. Hej, chlapci maj co jebať, ženy zase pojebať. Jej veľa jak omerov, nepomáha ani sieťka. Pomáha len sieť, veľká poriadne. Nech sa tam zmestí, aj plus size motel. Rap.sk, tá coura je z Česka. Tentej sa urobí na tvár ako že dneska. Preši mi ho spravil dance, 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 dance. Prebra si ho ešte nižšie, yeah. Ideme hore a krypto. Tak to bylo dobře ulítlý, ten Jimmy. To bylo na jeho poměry hrozně ulítlý, jakože takový... Ale je úplně takový oplzlý, jak to tam úplně jo, a jak kdyby to repovalo děcko, zároveň je to jakože drsný, zarepuješ z Česka, toto, jakože děvka z Česka, nebo co tam bylo. Prostě... Jako... Udělal se ti na tvář. No, jakože působilo to tak jako strašně ulízlé, no, ale jakože v pohodě. Mě poslední dobou ty, takový, ty sexuální tematiky to přijde, že je furt teďka tam v kurze celkem jako v trikách a tak. Asi jo, a to asi bylo vždycky trošku. No jasně, ale teďka mi přijde jako, že dost, no, ale tož, why asi not. Jo. Nekoukaj na mě si nikto, čo za to točí na TikTok. Karna je hubu jak lip gloss, já Luka jsme hip-hop. Já graffiti albo beatbox, a moja chick je z Londýna. Před hodinou letěla z Hitro. Hej, počujem jediné LMP, aj keď nenosíme pay. Prosím by o tu ho, došla fetová jako kej. Nesi buzran, keď si gay, nosi buzran, keď si wax. Správaš se jak jim... Nejsi buzeran, keď si gay. Influencerka, všetko dáš na prípej. Osob narodený pre jediné vin, vin, vin. Keď sme v klube, vidíš dým, dým, dým. Marihuana je jo na to lin, lin, lin. Ty si iba rozmaznaný piča, syn. Netancuj ho, nejsi Nina Janová. Pamätám na časy, keď som málo mal. Počkej, ty jsi nepoznal toho interpreta. Ne. Já úplně říkám, píše, protože jsem na ten telefon a úplně jsem viděl, co tam hledá, říkám, já jsem ho to třeba poznal. Kdo to je? Nepoznal Astral. Ne, nepoznal já jsem ho. Já jsem to poznal podle hlasu, úplně jsem říkal, jo, to je. Já jsem ho dlouho nestřičil. Jsem tu pusy, chcem ju schvalovat, máš tam do hodiny kilo, stačí zavolat, dáme party. Ona ta Nina Janová, myslím, bude teď, plus minus, někde možná do minuty a ona to má docela krátký. Jo, jo, jo. Já jsem to slyšel jednou. Potom after.
večer dáme pull up celý kartel. Celý kartel. A ty ho dostaneš koko dane kartě. Zoberem love, letím Gieškovi do Tatier. Če, letím Gieškovi do Tatier. Stačí zavolať, budeš mať v klube výchrícu. Zdravím Bea, Košice aj Bystrícu. Zdravím všetkých treperov a všetkých. To je top, prostě. Jednoduchý rýmy, ale no. Takový jakože prostě dost tupý, ale zároveň ale prostě... Takže tvrdý a dobrý. To tě baví, no. To je takový dolar Prince style. Já Košice aj Bystrícu, zdravím všetkých treperov a všetkých hoes. Čakajte ma v klube z rolu Bang Ross. Som narodená, vždy vinek, super, s kým tu nemám, nevyrovnajú sa nie, ja. Strácam dýme hotbox, keď ide o biznis, som furt na príjme, zvoní mi fon fon. Minimis, my enemies, sú vlastne moji wannabes. Sú ticho, keď sa tam objavím. Idem dnes každým krokom, chcem len kľud, dajte mi pokoj. Počuj len moje high heels a všetci idú bokom. Bo som narodený pre jediné win, win, win. Ono, že počujte moje high heels, to je akože druh tance, myslím high heels. Asi ja, high heel. Keď sme v klube, vidíš dým, dým, dým. Marihuana je Jonato Lin, Lin, Lin. Ty si iba rozmaznaný píčasí. Netancuj ho, nejsi Nina Janová. Pamätám na časy, keď som málo mal. Daj mi sem tu pusy, chcem ju schvalovať. Máš tam do hodiny kilo, stačí zavolať. No, tak očividně, když se chceš tady virálně na TikToku, někdy to nemusí být taneční hit, někdy to prostě můžeš trefit slova. No, to je pravda. Podle mě to je ten případ. To trefilo to, že to prostě tady je nová, no. To... že je trendy prostě na TikToku a tak, že to prostě asi... A za mě se to stalo trošku hláškou, nejsi Nina. No, je určitě tak jako, že jo. Stalo se to hláškou. To, ono to bylo mým, že jo, že netancuj, nejsi Nina Janová, ti lidi tam netancovali, že jo, prostě nebyli Nina Janová, tak to takový mým, že jo. Mě to Hory furt říká, nejsi Nina Janová. Takže to zlidovělo už. Ale Luka tam zajebal dres, Kolumbie. Ten je zároba. On má vytetovaný to, co Izo. Ank. No. Jakože toto se prostě Lukovi povedlo. Trefil to. Až jsem to po... Jako, hej, fakt jsem to normálně podcenil, ten projekt, jsem si říkal, no, tak Luka vydá nějaký album, jakože až tak mě to nějak nebere, neoslovuje, poslouchal jsem si něco, ale vlastně pak pochopil jsem... Co, jako to vnímá atmosféru? No, ne, fakt tomu musíš dát šanci, no. Pochopit tu atmosféru a pak vlastně ukázal to i ten TikTok, prostě Nina Janová hlášky, jak piče, jakože no. Já musím říct, že Glukovi jsem si našel pořádně cestu až teď, no. No jasně, no, to musíš tomu dát čas. Jako samozřejmě bavil třeba, jak bylo tempo jako La Ferrari a tak, že to, jo, že jsou staré věci. Tempo, no. To už je dlouho, jako on byl na těch hitech, jakože někde a někde tě bavil, ale jakože takhle obecně prostě... Jsi to sám od sebe prostě nepustil, no. Jako mě to jako jo, ale ne, že bych si šel jako pustit to album, co jako hned no, vyšlo. No jasně, nepatřím prostě mezi úplně tvoje favority. Ale určitě to napravíme. Možná. A toto je teda jako největší hit alba, jakože když to je bez remixu? Asi bych řekl, že asi jo. Asi jo, že? Nechci kecat, teda nejsem úplně odborotník Luku. Ještě ale... je tam ten Getove, nebo není tam track Getove, ne? Nebo je to jenom album? Tak to nechci kecat, ale. Já taky ne, no. Radši se do toho počtu nebudu. Já jsem, jako pamatuju, že jsem si přejel pár tracků, pak jsme to poslouchali, jakože Hory to poslouchal v autě a toto a říkal jsem, že vlastně jo, že... Je to vlastně že dobrý. Luka je prostě, že se mu to vlastně povedlo. Ale takový uleťák prostě, no, to je barec. A ono to dneska, jako to vidíš prostě. To lifestyle prodává. Jako interpret musíš prostě to umět prodat a donutit sebe, lidi no. Si to poslechnout, no. Musíš prodat prostě, sebe. Ty musíš přemýšlet tak, jak, aby ti, si to šli poslechnout. A já jsem prostě přesně byl ten případ toho, že jsem neměl extra zájem si to proposlouchat. A vlastně byla to chyba, že jsem pak pochopil, že to bylo opak. Ale to je tak, jako to je tak z hodně věc má, z hodně, no. Hodně raperama. Jakože... Který třeba ještě nemáš tak rád, že jo, myslím si, že Čuráklík taky prostě jsme objevili až jako při jejich druhý mixtape. No, minulý rok, při tom druhý albu. Jako věděli jsme, že jo, že byli, ale taky jsme tomu nevěděli. No však jo, věděl, no. Že tady jsou, ale vlastně nikdy tě nenapadlo, že to je až tak dobrý, jakože... Tak proč je to strašně fakt jako underrated, že to no. Fakt jako tolik lidí neposlouchá kolem tebe vůbec. No, právě. Ani toho Luku, že jo, vlastně. Až no. Teďka tady to jako není stres a to jako netancuj. To už... Takže proto takový interpreti opravdu musí vymyslet způsob, jak dneska prostě máš, postuješ na, podle mě na socky, jakože se říká, že závisí ta první, jedna až tři sekundy, jakože to závisí, tak za mě i oni musí soutěžit tu pozornost, jakože k tomu projektu. Poslechovou.
Oni musí udělat takový promo, abych si řekl, já si to jdu proposlouchat. Já si to, no, já tomu dám šanci svůj čas. No. A to jsem třeba u toho Luky neměl a říkal jsem si, no nějaký album v Luku znám, nechce se mi poslouchat jeho album. No a jaká chyba to byla. No, ale to se napraví. To ni, svět se nezboří, my to doposloucháme. To je jasné. Luka se z toho nezroutí. No. Takže tak. Snad a zajímavý, no, prostě, že tam dá influencerku prostě do tracku, že jo. Jako snad... Ale to už jsme taky mohli vidět. Jo. Moja píčeně je skromná. Moja jasně, rohony, no. To je... Ta, jak se jmenovala? Emma Lacová? Jo, to je taky influencer. To je vlastně podobný případ tady toho. Jo, to se dá říct. Ale ta to tam ještě teda jela na větší kontrolu. Ta tam je jiný bomby. Ta jela jinou kontroverzní na to, no. To je hodně, hodně dobrý track, Goofy Swag. Goofy Swag. Goofy Swag je brutální track, no. Naměl, takže tak, doufám, že se ti teda reakce líbila, zanech like, subscribe, napiš nám do komentu, jak se líbí tobě projekt Luka Brasiho, anebo Pilsiho a Luka Brasiho a tenhle track a Nina Janová a napiš nám, jestli tancuješ jako Nina Janová. A jestli ne, tak netancuj. Yes, čau. Čus.